Are you okay? We'll get some help here. As soon as we'll all be just a bad memory. This is the place. Jo, abych pravdu řekl, platí to, co bylo i v minulé epizodce, a to, že prostě mně se chce nějak strašně moc ten Detroit točit, já nejsem schopný momentálně teďka přestat. Už si ani nepamatuju, kdy jsem právě takhle často natočil více videí za den, než dvě. Dneska už točím třetí kousek, každopádně já vás zdravím u naší další části ze hry Detroit Become Human, série, která je na našem Sierra, která je na našem kanále relativně populární, ajaj, máme tady příkando. Jsem trošičku možná i přemluvený, ale říkal jsem si, ještě tu třetí tam šoupnu, ještě tu třetí to chce. Karu jsme si teďka docela dlouho neužili, tak by to možná i tak trošičku chtělo. Já to jinak nebudu nějak zvlášť zase okecávat, jenom bych ještě rád něco dodal, a to, že nevím, jak dopadly ty předchozí epizodky, protože jak říkám, točím teďka třetí zeren a měl jsem právě předtočené i z dřívějška, jak jsem natočil čtyři kousky, takže doufám, že to vyjde, a taky doufám, že už budu brzo schopný dotočit toho Wolfa, jakož teďka to mám právě že problém s něčím, že se nemůžu dostat do jedné lokace, kde je jedna z byst na rozstřelení, ale vás zajímat nemusí, třeba už jsem měl i to štěstí a toho Wolfa jsem viděl. Ještě předtím, než vidíte tady tu epizodku, v tom případě to, co jsem před chvilkou řekl, ignorujte. Krásný zvoneček. Mě by poprvé zajímalo, co tady momentálně nějaký chceme. Budeme pěkně srát, budeme zvonit hodně. To vždycky pomáhá. Ahoj! Kdo se ptá? Já nevím, kdo vám to řekl. Přišel jste do správného místa. I'm sorry. Wait. We really need your help. Come in. To je divný tohle. Já ani nevím, co tady děláme. Přijde mi to takový hodně, hodně podezřelý. Nelíbí se mi to, nelíbí se mi to. Nevím, o co jde, akorát jsme sem přišli a je to takový divný. Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? No ty vole, co to je za hovado? I ta malá se oboj, ty kráso, co to je za hovado? Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this big empty old house. Nevypadá moc šťastně. Please. Make yourselves at home. Luther, tyjo, ty seš docela... To je docela velký pořízek. Netvrdím, že ne. An android. On the street, he said you could help us. I see. Vidím správně, že on má prsty od modré krve? Deviant, huh? What about her? She's human. And you want to find a safe place. Proč má ruce od modrý krve? To není, to se mi nelíbí. I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces. Clean air. And no android laws. Great place for a fresh start. Yes, that's exactly what we want. Of course. Well, I can help you. But first, we have to get rid of your tracker. Tracker? Yeah. All androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Co kecáš, androidi o tom neví a to by se v pohodě našli ty předchozí. To by se v pohodě našel třeba Ralph a takovýhle, pochybu, že Ralph o něčem takovém věděl. Tohle to se mi nelíbí.
tohle to se mi nelíbí. Karo, jsi si jistá, že mu můžeš věřit? Já z něho mám takový špatný pocit, ale třeba se pletu What? Jako, co ten tady brousil do zdi? No mně se taky ne... To je divný, to je hodně divný. No. Mně se... No to se píš, že si musíme dát pozor. A strašně. Počkej, jenom se mi to zdá, nebo... Jsem něco... I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared. No, she'll be all right. That's good. Soráč, ale tam něco je. Tam něco je. Soráč. Tohle co se mi nelíbí. Ještě toho Lutera mám tak divně zaprdelý. Takovýhle velký hovaro mít za zárama prostě nechcete, a ne proto, že to je velký čokoládový medvěd. Tohle to prostě nechcete mít za zárama. Když ho neznáte a nevíte, že je to váš dobrý kamarád a on se tváří tak divně. A já věřím, že on by byl schopný Karu roztrhnout vejpůl, aniž by mrknul. Jako tohle to bude sakra silný android, tohle to je android těžař určitě, nebo něco takového, nevím na co by půjč takhle velký hovor, nebo možná sparring partner pro boxera, co já vím. Tohle to se mi fakt nelíbí, tohle to je... Ještě tady ta studna, proč tady máš takhle studnu? Já tam nechci. Já tam nejdu, já z toho mám fakt blbej pocit, kdyby ji mohli najít a oni ji hledají, tak už by ji našli dávno. Proč by prostě nepoužili nějaký random sledovací zařízení, který v sobě evidentně má? Kdyby chtěli, tak už by ji dávno našli. S Connorem už bychom dávno měli dějovou linku, jak jsme pořád za ní a už bychom ji prostě dávno měli. A nebylo by to, že jsme ji jednou random potkali. Hlavně díky vyšetřovacím praktikám a tím, že nás i napráskal ten prodavač, že jo. Prostě tohle to je divný a já asi nemám na výběr. Já asi nemám odsaď na výběr, že ne? Já tam musím. Já tam musím. Ale já, podle mě to prostě podezřelý jak něco. Možná se pletu, já fakt už nevím, já... Si pamatuju jenom malý úryvky z toho, když jsem na to koukal více jak rok zpátky, ale... To, já z tady toho mám prostě takový špatný pocit. No, teďka máme hezký Karu z první osoby. No, vidíš, já jsem říkal, že to dává smysl. You deviants are so naive. They'll come to me expecting me to help them. And I just reset them, sell them all. Or I keep them for my little experiments. No! No! I don't want to be reset! Let me go! Oh, I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Alice, no! Wow. A deviant that wants to be a mother. That's so sweet. And so deluded. Ty zmrdě. Ne, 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 opovaž se, nakopu ti prděl. A do prčic. A je to v háji. Alice? Sakra, jako něco musíme udělat. To nejde takhle.
years and disillusionment. Believe me, you're better off being erased and feeling nothing. No more pain. Pusť mě. Hope's dashed. Almost out of you. Kara! Oh, poor little lass. Oh, looks like mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like mommy's completely forgotten you. Kara, what happened to you? Oh, all right, that's enough. Come on. Co? Děláš, ty jsi... No tak to, kamaráde, tak já ti... Počkej, až to sledu, já ti tak nakopu prděl. Já ti tak nakopu prděl, že tě vlastní matka nepozná. Ty ve, my s tím musíme něco dělat. 20% to snad ne. Tohle to si snad nebude, ale tohle to bys si neměl pamatovat, nebo? Najít způsob, jak utéct. 22% způsobit zkrát, no to by bylo fajn. Ale... Jak? Ono nás to restartuje pořád víc. Tak zatlač, jo? Karo. Hop! No a co teď? Jo, Karo, šup, musíme rychle. Karo. No jo, ale co jako teď? To jo, ale jak? Co víc to po mně chce? Já tady nemám nic po rukách. Já tady nic nemám jinýho. Jo, tady. Zelený vodič. Karo, musíme rychle. Ne. Do prčic. O můj bože. Ona se to stihla udělat. Ona se to stihla udělat. Zatraceně. Já mám pocit, že tady prostě něco je. A? A? Něco mi v té paměti přeci jenom zůstalo. Hele, já jsem říkal, že tam něco je. Taková malá zoologická? Co to sakra je? Co mu to sakra udělal? Help us. Co to je sakra za horor tohle? Ježiši. To mi připomíná Scary Movie jedničku. Ne, Scary Movie jedničku. Toy Story jedničku. To snad ne. Já nevím, jestli jsem to prostě jenom nestih, anebo... jestli to takhle bylo naschvál. Ale... A sakra, ono jako fakt Androidům dal docela dost čoura, co se tak koukám.
No. Že jsme je pustili, nám snad pomůže do budoucna. Evidentně si Kara aspoň trošičku rozpomněla, že nám to pomůže. Ještě jakž takž. Paráda, aspoň trošku se rozpomíná. Alespoň, že tak. Jo, tady máme ještě nějaké ty aktivitky. Třeba dveře budou 100% zavřený. No, klasika, že jo? Tady zase musíš vzpomenout, když uvidíš své vlastní oblečení. Počkej, to na tady, jo, je tady, pořád oblečení obou. To nebylo jako ráma, ale chovej se jako doma v podstatě. Já jako doufám, že se tady ta situace teďka vyřeší. Já se fakt bojím, že se mi právě někdy povede špatný konec. Neodnesu mu nic, ať si trhne. Tady jsem měl ještě něco, co se dalo udělat, ne? Nebo se mi to jenom zdálo, že tady byla, žlutá? Asi se mi to zdálo. No. Takže už jsme zase poslušný android. Přesně androidka. Zatraceně. No, rozpomíná se paráda. Hezká véča, Počkej, co pak to tady je? Pštros? No, to asi nebude androidí pštros, ne? A vidíme v pořád samý zvířátka v téhle té hře. Já jsem teďka fakt bez srandy, jsem teďka dost nervózní, že jsem to pokazil, celý ten průchod. Tak jako tak to nebudu přetáčet, protože jakýkoliv konec tady té hře je přeci jenom taková zajímavá záležitost. Kam na stůl to chceš položit? Kamže to chceš položit? Jo, tady. Dobrá, no to je výborná večeře jako. Je hodně lubať dveča. Did you hear what I said? Yes, Lanka. Mhm. Že jenom vodní stodle, jo, jasná, dobrá, no. Já jsem se ještě mohl kouknout. Luther! Zase rozmontoval. Yes, Lanka. I should be done here in 10 minutes or so. I'll have a look at the little one, see what I can do with it. Understood, Slako. I'll bring you the little one in 10 minutes. A sakra, co chce udělat s malou, No teď nám evidentně ještě dochází čas k tomuhle. Počkej, cože tady máš ty živý androidy? Ježiš, ta je hodně zlikvidovaná, je chudák. Proč jim dělávou si na obličej takhle blbě? To je fakt úplně stejný, jak to historie jednička, jak tam mutoval ty hračky. Co to tady je za zvuk? Co to je? Wow. Tady má takovýhle mazlíčka.
Ale nejde po mně. Ale nejde po mně, pěkný média. Je to fešák, ale neříkám, že ne. Ježiši, to tady je takových zlikvidovaných androidů, takových poničených. Co z toho má, že to takhle trýzní? Jako jo, samozřejmě nejsou to živý bytosti, ale takhle blbě to. To je fakt... Já nevím. Hele, tohle by se taky dalo použít, nebo? No, jasně. Tak, konečně jsme se rozpomněli, alespoň. Paráda. Konečně Kara už se aspoň rozpomněla. Kamaráde, v klidu. Tyjo, ten to taky dobře zlikvidoval. Uděláme dohodu. Uděláme dohodu. Dobře. Ne, Kara není taková, nebudeme ho vypínat. Chudáka. Jo, tady kdybychom náhodou minuli to zrcadlo. A nám dochází i čas, že jo? No, 7 minut, tak máme ještě. Jako nechci, aby já zabil, to nemůžeme dopustit. A dobrý čís, Luther. On spí? Nespí. I'm sorry. About the little one. On má sám softwarovou nestabilitu. Já nevím, kde ona vůbec je, Alice. Už si mi radši řekl, kde je. Ježiši, já se omlouvám, teď nemáme čas, takže já vám to tady jen takhle vždycky rychle vytáhnu. Můžete si to hezky přečíst. Jo, protože já myslím, že mi to bude právě, že bude bírat z času i tak. Takže se fakt za to omlouvám. Musíte si toho odstopnout a přečíst. Přečíst sami, já to pak taky udělám v offscreenu. Ale teďka to fakt jinak moc nejde. Sice je to vždycky zajímavé čtivo a mě to hodně baví, ale nechci teďka přijít o tohle brokovnice. Paráda, tyjo, tady je hodně možností, jak co udělat. Není nabitá, vážně. Do prčice, on ví proč nenabíjet. No jo, ale já vůbec někde Alice je. Karo, ono by bylo dobrý, kdyby si taky trošku přidala, že jo. Já fakt vůbec nevím, kde je Alice. A my ji musíme najít co nejrychlejš. Já nevím, kde jsme přišli. Neříkej, se vracím se do stejné místnosti. No nevracím, ale... Tady fakt jsou zmatený z tohletoho baráku. Luther, kdyby si mi aspoň řekl, kam kde si Alice nechal. A my jsme ji našli! Protože Kara má dneska trošičku dlouhou dějovou linku. Yes, Zlako. I'm finished here. Go fetch the little one. Right away, Zlako. A do prdele. Pojď, jdeme. Musíme sem. Pojď, musíme se schovat. Dělej. Tak určitě se musíme skrýt, že jo? Zlako!
just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look. A to prčic. Dobře, že to musím držet. Kudyže byly ty dveře, já totiž vůbec nic nevidím. Ale on je tady. On je tady. Jo, on je přímo tady. No teda nevíš nic. Můžeme asi vyníst. Ne, počkej, jak ty jsi mě odhalil? Jak ty jsi mě odhalil, Lutere? Ty jsi o mě věděl celou dobu. Ty, ona ho zvládla odstrčit, vážně. Do ložnice. Prčit. Ou, to bylo hodně těsný. Neříkám, že jsem to nezvládl, že ji trefil. Ne, netrefil, líbí, protože ji netrefil. To nejde. Pojď horem. A sakra. Tady vypadá, že bude dveřma. Ne. No. Pěkně předu. Oh, pěkně. Karo. Já si nemyslím, kamaráde. Bum, skříň na hlavu. Tak, parádně, Karo. Zatraceně, ne. A teď jsme v pasti, teď jsme sakra v pasti. Pěkně, Karo, pěkně vyřešená situace. Ne. Hezký, Karo, hezký uhyb, hezký znova. Jo, Meďa se hodil. Ježiš, ne, Meďu, nech bejt. Meďo, musíš pořádně, ne. Meďa nám aspoň získal trochu času, tyjo, Meďa ho mohl tak krásně rozsekat. Wow. Když kolik má těch nábojů, ty... Karo, musíme rychle něco. Dveře jsou zamčený, tohle, to víme, že ty dveře jsou zamčený. No, nevím, jak dlouho tohle to zpomalí zrovna. Tak, zadní dveře jsou otevřený naštěstí. A sakra, ne, Alice ne. A do prči, teď, no a jsme v háji. Alice, uteč. Dreams always end in tears. You should listen to me. What are you doing? Get out of my way. No. Not this time. I said get out of my way or I'll shoot right through you. Oh, hezky v pohodě odzbrojil. Tvoje vlastní výtvory, no jo, kamaráde. Teď nejsi žádný jejich master. Ještě tam máte sekeru, nechcete ho deporcovat? Jen se mu pěkně pomstěte, ten si to zaslouží. I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you. It was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one. All right. I trust you.
No. Vypadá to, že Luther nám krapítek zachránil zadek. Jenom krapítek. Monstra zautočí na Zlatka. Já myslím, že bych je právě nepustil, jak se to pořeší jinak. Kara dosáhne schodiště. Tady to mohlo skončit asi všelijak, třeba i že právě s Karou bychom to nezvládli, že by se to ukončilo rychle. No. Kurice pod slunary, asi jsme právě to mohli i zvládnout na stealth, to vypadá, no, že jsme to mohli zvládnout úplně v klidu. Nejíž, on by nás asi dostal Zlatko tak jako tak právě, že on je to tak udělaný, že právě Zlatko to odnese. Ale jak vidíte, tady strašně, strašně moc možností zase. Zkontrolovat prázdnou brokovnici, to je jedna z mála věcí, co jsem udělal. Já vždycky spousta věcí chybí, já teďka, jak jsem byl v tom časovém presu, jsem to zase tolik nedělal. Do Androida jsem neměl důvod zabíjet, přeci jenom, že jo. Ačkoliv pro ně by to bylo asi lepší, vzhledem k tomu, jak vypadal, ale tak nepřál si být vypnut. Níž jako proč, jo. Já k ním možná koukám trošku víc jako k lidským bytostem, ale... I tak, jo, ono se to tady dělo i udělat jinak, že abych ho neposlouchal asi, že bych to zvládl hned, ale to bych musel vědět, co dělat, já jsem teďka i tak trošku, řekněme, panikařil. A jinak někde vidět 59% z tohohle máme splněno, nebo nevím, jestli je to celkově z příběhu. Když se koukneme, tak to mělo víc jak polovina lidí. Osvobodil monstra skoro úplně každý. A média je milý to, že nakonec byl zlikvidovaný, ačkoliv mu dal taky dost zabrat. Což je mi líto, no. Média mi zrovna líto. Média byl pěkný, média byl hodně pěkný. Epa to je. Medvěd zaútočí na Zlatka a ochrání Karu, jo. No, hodně nám pomohl právě média, bédě. A si myslím, že jsou právě takhle ty konce, že by právě Karu dostal, no. Elis by potom asi nedopadla úplně nejlíp. Jinak tohle to máme v 97%, no. Takže právě těch zbylých pár malinkých procent je, že Kara padne a potom žádnej Luther a myslím si, že Kara už nebude mít takový štěstí, že tam bude její druhá verze jako u Conra. No, takže dámy a pánové, tohle už je konec dnešní epizodky. Trošičku napínavější epizodky. Já vám tedy děkuji za zhlédnutí tohoto kousku. V případě, že se vám video líbilo, zanechte lajčisko, po případě odběr. Udělá mi to velkou radost a bude mě to motivovat i k další tvorbě. Po případě koment, pokud chcete, a můžete se kouknout na jedno z uvedených videí, které máte po stranách. Já vám tedy děkuji a my se uvidíme zase u nějakého toho dalšího počinu, na který se skutečně velice těším. Já vám tedy děkuji a vidíte se příště. Takže zdarec.